Super nákladák! Ve městě aut už jsou skoro Vánoce. Ještě zbývá 5 minut a Santa začne doručovat dárečky všem lidem na světě. Suzy, co pak se děje? Vypadá to, že jsi v pořádném spěchu. Santa nestihlo zabalit všechny vánoční dárky. Ale vždyť už je skoro půlnoc. Jak to zvládne? A jo, jasně. Zavolá si na pomoc supernákladák, transformáka Karla. Ten má vždycky řešení. Karle, potřebují tě ve městě aut? Suzy tě volá. Vánoční dárky ještě nejsou nachystané a Santa s tím potřebuje pomoc, než začne s doručováním. Můžeš nám pomoci? A do jakého auta se proměníš tentokrát, Karle? No jasně, do elfího nákladáku. Už je to skoro hotové. Wow, Karle, vypadá to, že budeš obrovská Santova výpomoc. Paráda. Teď jedeme za Suzy a zachráníme Vánoce. Suzy, neboj se, supernákladák už... Je tady. Máš pravdu, Suzy, nezbývá nám moc času. Jak to uděláme, supernákladáku? Supernákladák zastavil čas. Ty jsi neuvěřitelný. Pravda, Suzy, nemáme času na zbyt. Vyskočte nahoru na supernákladák a ten už vás odveze na severní pól. Jsme tady, kamarádi. Podívejte, tyhle dárky je asi potřeba dobalit. Supernákladáku, ty použij tu mašinu, co máš, abys zabalil všechny dárky, zatímco ti je Suzy přiveze.
Skvělá práce, kamarádi. Stihli jste to. Suzy má pravdu, super nákladňáku. Měli bychom se rychle vrátit zpátky do postelí. Jinak Santa nebude moci doručit všechny ty dárky, co jste mu zabalili. Děkujeme, že jsi zachránil Vánoce, super nákladňáku. A šťastné a veselé. Ahoj, Troji, jak se máš? Vezeš tohle zboží do města aut? Troji, dávej pozor! Jsi v pořádku, Troji? Můžeš se pohnout? Tady to zboží ale musí být dneska doručeno. Definitivně budeš potřebovat něčí pomoc. Ale neboj se, Troji. Seženeme transformáka Karla, aby tě pro jeden den nahradil. Ten už tu tvoji práci zvládne dokončit. Jen tu chvíli počkej a já seženu Karla. Hej, Karle, nákladní vlak potřebuje pomoc s převozem zboží. Odvezeš to? Skvělé, tak se vydáme na cestu. Miluju tohle místo. Tak do kterého vozidla se promíníš, Karle? Motorový vlak, jasně, nade vší pochybnost. Tak, a proměna začíná, Karle. Perfektní. Podívej se na ty kola. Wow, vypadáš tak jinak. Skvělá, vypadáš skoro úplně stejně jako Troj. Tak a teď pojďme najít Troje. Tak a vydejme se na cestu. Podívej, Karle, nákladní vlak Troj na nás čeká. Karle, nejdříve přemístíme vagóny na koleje. Skvělá práce, Karle. Klid, Troji. Karl už to zařídí, aby veškerý náklad dneska dorazil včas.
A už jsme v první stanici. Podívej, Karle, tady je Tom. Potřebuje náklad z jednoho z předních vagónů. Jsou tam všechny součástky potřebné k opravě aut ve městě. Jde ti to skvěle, Karle. Pojďme doručit další náklad. Tady na nás už čeká hasičské auto Frank. Ahoj, Franku. Tady je tvůj vagón. A teď už do poslední stanice, Karle. Podívej, tady je Met. Tak tady to máš, Mete. Tady je tvůj náklad. Tak, a práce je hotova. Díky moc, Karle, zachránil si to dneska. Je na čase jet domů. Měj se, Karle, a brzy na viděnou.